Dalším testem, který je definován na nominálních datech a jedná se o jakousi alternativu chý kvadrát testu, tak je test, který se podle svých autorů jmenuje Kolmogorov Smirnov. Má zase dvě varianty, buď to který testuje rozdíly mezi dvěma výběry, výběrového testu kolmogorov smirnov nebo testují rozdíl mezi výběrem a teoretickým rozdělením. To je tedy jednovýběrový T test, pardon, t test, jednovýběrový test dobré schody. A, a používá se tedy velmi často, a, velmi často při statistickém testování. A, potenciálně, a, když s ním, když s ním můžete přijít do styku, tak nejčastěji z Kolmogorov Smirnov test se používá v té jednovýběrové variantě testu dobré schody, kdy testujete rozdělení, respektive rozdíl mezi rozdělením vašich dát a teoretickým rozdělením. Velmi často se ho používá při testování normality dát. My jsme si společně, společně ukázali použití Shapiro-Wilks testu, který patří do, tady, do podobné, podobné skupiny. Pokud byste ho z nějakého důvodu nechtěli použít nebo chtěli mít jistotu, v tom slova smyslu, že aplikujete více testů na normalitu dát, tak ten test, který se používá nejčastěji, nebo taktéž často, je právě kolmogorov smirnov test. Tak, jak funguje, jak funguje testování kolmogorov smirnovým testem? Je, na první pohled jednoduší než ty testy testy předchozí. Já jsem to nekreslil, použil jsem tady volně stažitelného, volně dostupného nelicencovaného obrázku, na kterém se to dá poměrně, si myslím, dobře dobře vysvětlit, jak se postupuje při Kolmogorov smirnov testu. Kolmogorov Smirnov test vychází z něčeho, co už známe ze samého počátku, když jsme se bavili o problematice z vyjadřování rozdělení četností. Když jsme se bavili jednak o kontingenčních tabulkách a bavili jsme se o histogramech. Kolmogorov, Kolmogorov Smirnov test vychází ve své podstatě z jednoho typu histogramu. Vychází z četností a konkrétně vychází z kumulativních četností a to kumulativních četností vyjádřených v relativních četnostech, to znamená vstažených k jedničce, kdy tedy maximální dosažený počet, tedy počet n je jedna a zastoupení v jednotlivých kategoriích je vyjádřeno tedy v relativním zastoupení vůči tomu celku, seřazených od nejmenší do největší hodnoty a vyjádřených v kumulativní formě. Na tom obrázku máte dvě proměny. Jedna proměna je modrá, druhá proměna je uvedena tou červenou linií. Obě jsou seřazeny od nejnižší do nejvyšší hodnoty, a četnosti jsou vyjádřeny na ose Y, ale nikoli v absolutním počtu, ale jsou vyjádřeny v relativních četnostech. To znamená, maximální hodnota, tedy hodnota celkového N, je rovna 1. Jsou seřazeny od nejmenší do největší a jsou vyjádřeny kumulativně. To znamená, vždycky se daná kategorie k té předcházející přičítá od nejmenší do největší. To znamená, že jednak ta modrá a ta červená jsou relativně kumulativně vyjádřeny četnosti jedné proměné, to je ta modrá, a druhé proměné, to je ta červená. Potom se bere největší hodnota největšího rozdílu mezi těmi relativními kumulativními četnostmi obou těchto proměných. Tady je to vyjádřeno tou šipečkou, toto je největší rozdíl mezi, v dané, dané hodnotě mezi jednou a druhou proměnou v těch hodnotách relativních kumulativních. Četností. No, tady toto to jsou vě, velké, ale ne největší. Tady, tady není žádná, tady jsou malé, tady jsou malé, tady nám rozdíly rostou. Tady rozdíly potom klesají a tady jsou zase rozdíly malé. A tohle je toto je tady úroveň hodnoty maximálního rozdílu. Mezi relativními kumulativními četnostmi jedné a druhé proměné. No a tato hodnota. Je tedy potom hodnotou toho Kolmogorov smirnova testu. Kritické hodnoty jsou tabelovány pro dané hladiny významnosti, takže zase 95-99-99,9% a pro jednotlivé počty stupňů volnosti v případě Kolmogorov-Smirnov testu je počet N, to znamená počet měření, které mám k dispozici. Kolmogorov-Smirnov test se tedy nepočítá podle žádného vzorce, ale vychází se seřazených hodnot měření v kumulativní podobě vyjádřených relativně a potom hodnota maximálního rozdílu mezi Jednotlivými dvěmi proměnými je hodnotou testovacího kritéria. Podle stanovené hladiny významnosti alfa a počtu stupňů, pardon, počtu stupňů volnosti, které se odvíjejí od počtu měření, zjistím, jaká je kritická hodnota a porovnáním této hodnoty s kritickou hodnotou na dané hladině významnosti a počtu stupňů volnosti rozhoduje o platnosti nebo neplatnosti nulové hypotézy. Kdybyste si to chtěli vyzkoušet ručně, tady je návod, jak to vypočítat v Excelu, na příkladu testu normality dat. No a my to samozřejmě samozřejmě máme ukázáno v výpočtech v R. Ještě, co se týče, co se týče omezení tady tohodlen z toho testu <kly> Tak, především tady ve srovnání s kvadrát testem. kvadrát test bereme v případě nominálních dat jako základní test. Když nemohu použít kvadrát test, tak existují možnosti použití kolmogorov smirnova testu. Ta možnost vychází z těch pěti, respektive 20 měřených hodnot v jednotlivých kategoriích menších než pět, kdy nemohu použít kvadrát testu tak toto omezení pro Kolmogorov Smirnov test neplatí. To znamená, že když mám víc v kontingenční tabulce, více než 20 měření četností menších než 5, tak nemohu použít chý kvadrát test, ale mohu použít Kolmogorov Smirnov test. To znamená, je alternativou v tomto případě pro chý kvadrát test. Nicméně stále platí, že v žádné skupině nesmí být, nesmí být nula, proto abych mohl použít Kolmogorov Smirnov test. Pokud tam nějaká nula je, tak nepoužívám Kolmogorov Smirnov test, ale používám test, který jsme si ukázali v té předcházející části, a to je Fisherův exaktní test.